od nás já a Modří, sehrajme to na hřišti B2. To je nejblíž u toho stanu Pragováckýho, co včerstvení. Davide, pošli to delší, ať tam můžou kluci doběhnout. Promiň. A pojď za míčem, pojď. Hezky, zaústi ten prostor. Tak, to je ono, vrať se na svoji pozici a hlídej to tady. Tlakem, tlak. Jakime, pojď. Máš, Davide. Ne, on vůbec netušil, že udělá něco špatně. No, on je špatně to, že vždycky víte, že můžete přijít. Raj! Tak, otoč se ramenem dozadu. Výborně, Tondo. Raj rukama. Věci. Nezahazuj víc kontaktu. Davide, hraj sem doprava. Davide, připrav se, Tondo, připrav se. Rozběhni se. Jen nečekej na tu přihrávku, musíš jít do pohybu. Ale zase ty naše, jak nevybírají, tak mu dají spoustu času tu situaci vyřešit. Tondo, když ti David takhle běží s míčem, tak on čeká, až se rychle rozběhne. To si nechce, aby ti to dal. Nezahazuje nic, Fondo! Já si jen si ho předávám. Je to! Aby bojujte balík. Řekni něco.
Jdeme, jdeme za míčem! Chceme ho, Tondo, chceme míč! Pojď, pojď! Dáme, Davide, pojď, jdem, jdem! Hele, Tonda potřebuje balón, aby tam dostal. Pojď, musíš hrát! Video, video, do tlaku, Davide! Výborně! Tondo super hrá! Pojď, Tonda chce hrát! K němu, Pavle! Pomoz mu! Než se zaváží kaničky, než se přemí. Do tlaku, Jáchyme! Ty vole, jaký ze strany, teď stál za ním, ty vole. Pojď, Davide! Ale ty! Adame Matej, kde se to nebalo? Lička! Němu, němu, Pavle, rychle! Přijďte k němu, potřebujeme čistit! Yeah.